Vítej v návratu tvého srdce. Toto je první meditační video, které tě zavede do tvých vzpomínek. Možná, že tvé vzpomínky zavedou někam tebe. Možná bychom jim neměli říkat vzpomínky. Možná jsou to takové střípky. A nebo docela dost možná ty lístečky, které vidíš plout po hladině říčky. Přesně takhle se ty střípky vynořují. Prostě přichází a odchází. A ty to nemáš pod kontrolou. Najednou se zjeví a najednou jsou pryč. A ty si říkáš, kde se tu vzali? A jak je možné, že jsem na ně zapomněl? Jak je možné, že se mi do dnešní doby tyhle střípky vůbec nevyjevily? Je to jako kdybys utemloval nějaký odpad. Možná je to podobné, jako když z výlevky vytáhneš chomáč vlasů a najednou voda může volně odtékat. Možná právě proto koukáš do téhle říčky. Tahle říčka před mnoha lety zažila něco podobného. Protrhla se přehrada a touhle říčkou se provalilo všechno, co do té doby bylo utemlované. Ale dneska, když se spolu díváme na tuhle říčku, tak je velmi klidná. A přináší ti poselství. Já v ní cítím obrovskou lehkost. To, jak nenuceně, to je. Po silnici sviští auta a ona prostě jenom je. Je jí jedno, jestli na ní někdo kouká. Je jí jedno, jestli do ní padá listí. To všechno je jí jedno. A tím, že jenom je, tím odráží větší skutečnost. Určitou posvátnost. Je nositelem světla.
Světlo se v ní prostě jenom odráží. Stejně jako ty se odrážíš v ní. Proto každý ten lísteček může být tvá myšlenka, tvá vzpomínka, tvůj střípek. Tvůj konkrétní milenec. Tvá konkrétní náhodná známost. Tvůj konkrétní dotek ve tmě. Připomíná mi to jednu báseň. Hořkost, věčné dopuštění lásky. Hořkost, tu chuť nezměníš. Hořkost, věčné pokušení provždy padnout ještě níž. Z hořkosti já líbám ústa, kolik se jich líbí mě. Z hořkosti tvá ruka zrůstá s cizí rukou, kde jsi v tmě. S chlebem, s vodou mi zem dává hořkost hoře, hořkost hřích. Je taková jedna tráva. Po mé rusy. Po polích. Napsala Marina Cvetájevová. S cizí rukou, kde jsi v tmě. Hořkost hoře. Hořkost hřích. Možná jsou to všechny naše vytěsněné vzpomínky na někoho, s kým jsme se pomilovali a přitom jsme ho neměli rádi a neměli jsme ho v úctě a nechtěli jsme s ním sdílet a chtěli jsme to mít rychle za sebou. Možná nám to mělo dát chvilkový pocit uspokojení. A teď v sobě, po těch mnoha letech, neseme neurčitý pocit hříchu. Možná zahořklosti. Možná to vnímám jako jizvičku na srdci. Kdo ví, jak to každý z vás má? A jestli k tomu kdy došlo? A nebo se to dělo jenom v tvé mysli? Protože ať už se to dělo, a nebo se to odehrávalo jen v tvé mysli, účinek na srdce to má stejný. A já potřebuju, aby si teď v několika následujících minutách nechal přicházet všechny tvé lásky, sexuální kontakty, náhodné známosti, všechny tyhle vzpomínky nechej přicházet, jako připlouvají ty lístečky po té řece. A jenom je vnímej a jenom je nadechuj.
do svého srdce. Jo. Může ti v tom být úzko. Na tohle si chtěl zrovna zapomenout. Tohle si už nechtěl vidět znovu. A co tehdy, když to bylo proti tvé vůli? A přeci někde vzadu se ti to i trochu líbilo. A teď jsi s těmahle vzpomínkama úplně sám. A možná ti to i vhání slzy do očí. Možná cítíš, že se ti chce plakat. Jenom nechej přecházet všechny ty vzpomínky. Možná tě překvapí, kolik jich je. Možná si to přestal počítat, protože se sleknul. Přeci tě vychovávali jako slušnou holku, slušného kluka. Tak jak se to mohlo stát? S hořkostí všem líbám ústa, kolik se jich líbí mě. Z hořkosti tvá ruka srůstá s cizí rukou, kde jsi v tmě. Je v tom kus zlomeného srdce. Možná tě nikdo nikdy nemiloval. Možná nikdo nikdy neopětoval tvoji lásku. I to mohlo zlomit tvoje srdce. I to tě mohlo přivést k hořkosti. Možná tě někdo miloval a přesto ti zlomil srdce. A možná jsi smyslel, že tě někdo miluje, a pak se ukázalo, že tě klamal. A to ti zlomilo srdce. Ať se to stalo jakkoliv, ta hořkost, ta prázdnota, ta beznaděj a možná také vášeň. Protože i to se může stát, že i samotná vášeň a touha po životě tě přivedla k cizí ruce, kde jsi v tmě. A já bych teď potřeboval, aby se tvé vědomí otevřelo, aby do tvého vědomí začalo teď proudit světlo, které ozáří i ty nejtemnější kouty tvé mysli a osvítí všechna zákoutí, kde se tvé ruce kdy s kým setkaly. A mohlo to být už hodně, hodně dávno. Ale jde to s tebou. Je to přítomné. Teď a tady. Jako ta motorka právě teď projela kolem, tak je to přítomné. Jako každý lísteček, který
proplouvá před tvým zrakem v té říčce. Tak je to přítomné. A pluje to dál. Ale nemávej tomu. Jen to nech, aby to odplulo. Ono to odpluje ve správný čas. Ten správný čas ještě není. Právě teď se ten čas zastavuje. Právě teď čas pracuje pro tebe. Právě teď mohou do tvé mysli vstoupit všechny potřebné vzpomínky. Věř si. Věř si přece. Chceš osvobodit svoje srdce? Tak věř, že právě teď je ten moment, kdy můžeš dát láskyplný prostor všem těmto vzpomínkám, všem těmto myšlenkám. Proč chceš ještě otálet? Snad ne z lenosti. Dívej se pořádně. Dívej se pořádně na to, co je před tebou. Na tu říčku. Jak je přítomná. Nehledě na to, co se děje. Zadívej se na hladinu a na odlesky světla. Jsi světlem ve smíru. My všichni jsme světelné bytosti, které pulzují v nekonečném celistvém vědomí. Každým okamžikem tančíme v rytmu neomezených sil, působících v nás i kolem nás. Jakákoliv forma interakce, ať už s ostatními lidmi, zvířaty, rostlinami, nebo dokonce předměty, je toliko setkáním vibrací a výměnou energií. Mohou-li kvality naší podstaty volně plynout a bez zábran skrze nás vyzařovat, roste radost v nás i v druhých. Utrpení nastává, když je tento pohyb utlumen, když ztrácíme kontakt se svou podstatou. Učíme-li se rozumět světu z hlediska energie, stává se život stále větším potěšením, neboť na svou bytost pohlížíme jako na světlo. Tím, že rozvíjíme esenci svého já, stáváme se tvůrci každého okamžiku, který prožíváme. Všichni se nacházíme na této cestě. Vede nás ke stále hlubšímu uvědomování si toho, co vlastně jsme. Nový duch se projevuje v novém myšlení. A nové myšlení vede k novému životu. Kdekoliv se člověk otevře novým myšlenkám
a nechá se naplnit novým duchem, počíná jeho vzestup ke hvězdám. Pozorně se dívej. A nechej přicházet všechny muže, ženy, bytosti. Které se tě nějakým způsobem dotkly, nebo ty jich. Naplňuj své srdce. Všemi těmito příběhy. Mikropříběhy, které jsou ale obsáhlé jak lidské dějiny nebo mýty. Nechám tě teď chvilku v tichu. Ale stále se dívej před sebe. A nechej přicházet všechny střípky.
Hluboký nádech a výdech. Nezapomeň dýchat. I příroda dýchá. Čím víc vzpomínek se vrací, tím těžší to může být. Ale naše srdce zvládne tuhle velkou transformaci. A my se teď na ní spolu připravujeme. Zatímco jsme tady spolu seděli, a je jedno, jestli poprvé, anebo podruhé, nebo potřetí, podle toho, kolikrát si tuhle meditaci pouštíš, tak za tu dobu, co jsme tu seděli, vyplouval materiál na povrch. Nejenom ten myšlenkový a ten, který máme tak nějak pod kontrolou, ale i ten nevědomý. Je to jako takové bahno, které se na chvíli rozvířilo, aby se mohlo pročistit. Protože ať chceme nebo ne, jsou věci, které nemáme ve svých rukou. A s pomocí světelných bytostí je můžeme zvládnout, transformovat. A nám se v srdci uleví. Pojďme se teď spolu na chvíli podívat do Mahabodhi zahrady. Pod strom Bodhi, kde byl osvícený Buddha. Nechej naplnit svou duši světlem. Z místa, kde byl osvícený Buddha. Právě teď vidíš strom Bodhi. Posvátný strom, který ti předává své světlo. A očišťuje všechny tvé vzpomínky. A střípky a tíhu, kterou nosíš ve svém srdci. Nechej na sebe působit tu magickou hudbu buddhistů sedících pod stromem, meditujících na mír
pro celou zemi. Právě v tuto chvíli ti pomáhají očistit tvé vzpomínky, tvé doteky, tvůj sex. Stejně jako ty, teď sedíš pod stromem Bodhi. Stejně tak i já jsem pod ním seděl několik let nazpátku. Právě v tomto místě. Jsem prošel zasvěcením do svého duchovního jména. Pranapati. Rajneesh Pranapati. Právě pod tímto stromem jsem prošel tím, čím právě teď procházíš ty. Uctil jsem všechny své vzpomínky. Všechna svá milování. Všechen svůj sex. Ať byl naplněný láskou nebo ne. Je to mocná silná energie. Která proudí teď k tobě. Otevírá tvoje srdce. Aby si nebyl skoupý na lásku. Aby tvé srdce neosedlala tíže. Všechny ty zvonky podněcují tvé srdce k tomu, aby zůstalo otevřené. Je to láska, která tvým srdcem proudí. Je to tvoje rozhodnutí. Nechat proudit lásku do všech těch vzpomínek. Je to láska duchovní. Je to nejvyšší vibrace světla, která proudí tvým srdcem. Očišťuje tebe, tvé bytí, tvé vztahy, tvé náhodné vztahy a známosti, tvé milenectví, zamilování, tvůj sex, tvoje letmá setkání kdesi v tmě, tvou hořkost. To všechno se zde očišťuje a transformuje. Zkus přijmout sílu tohoto požehnání
Vnímej ten bubínek jako tlukot svého srdce. Tvoje srdce má sílu jít dál. Nechej proudit svým srdcem lásku. Je to jako ta protržená přehrada, kterou se teď valí obrovské množství lásky a vody, která očišťuje údolí tvých citů. A je to dobré. Protože když to očistíš do základů, bude se dát na tom dobře stavit. Možná by ses mohl spojit ruce do mističky a položit si je do klína. A dát si nohy na zemi a chodidla pevně spojit se zemí. A teď jenom jemně vdechovat tu hudbu, která tě čistí. Představ si, že ten buben je tvé srdce. A ten buben čeká na úder tvého vědomí. Tvé vědomí a světlo, to je to, co tvoje srdce potřebuje. Všichni tihle muži v tobě mohou vyvolávat různé pocity. Mohou ti někoho připomenout z tvého dětství, z tvé minulosti. Pozoruj jejich tváře. Možná ti někdo z nich bude povědomý. Možná v tobě něco evokuje, nějaký pocit, který je pro tebe ohrožující, ale jenom to pozoruj. Pozvedni své ruce a otevři je tomu, co přichází, jako kdyby tě ze zhora naplňovalo světlo a ty jsi byl pohárný. Můžeš své ruce rozpažit. Svou pozorností buď ve svém srdci. Ten buben, to je tvé srdce.
tvé vědomí a světlo. Naplní se jí. Není nic než tady a teď. Tvé srdce, tvé vědomí, tvé světlo, jde teď do rovnováhy, ty můžeš spojit své ruce na srdce, jako kdyby ses modlil. Jdi do svého srdce. Buď tam svým vědomím. Právě teď, v tuto chvíli, se všemi těmi vzpomínkami, tvé vědomí je klíč. Světlo je očištění. Buben je tvé srdce. Hluboký nádech a výdech. Buď ve svém srdci. Nikam neodcházej. Buď ve svém srdci. Nechej působit světlo. Světlo do temnoty. Světlo do temnoty. Světlo do temnoty. Světlo do temnoty. Nech jsou tvé vzpomínky požehnány. Milostí. Osvobozeny. Odpuštěný. Zpřítomněný. Milost promluvá. Yeah.
Poděkuji ve svém srdci mnichům za to, že ti pomohli očistit tvé vzpomínky. Vrať se pomalu do přítomnosti. Do momentu tady a teď. A opět si tady, u říčky. A tvůj pohled na ní je už jiný. Tlak všech příběhů je pryč. Je tu jen ta říčka. A ty, na jejím břehu. Říčka tě vede k rozhodnutí. Vede tě k zodpovědnosti. Zodpovědnost leží od této chvíle na tobě. Hvězda rozhodnutí poukazuje na to, že materie je navěky spojena s duchem. Z pohledu tohoto nadčasového spojení, kde tedy výhradně o tvé svobodné rozhodnutí a záleží jen a jen na tobě, jak si svůj život uspořádáš. Tvé vědomí, tvé poznání, tvé vědění určují tvé jednání v současném životě. A stejně tak i v životech budoucích. Máš svobodu rozhodování, ale také zodpovědnost. Poznej sama sebe jako božskou bytost vzpřímenou mezi nebem a zemí a se svobodnou vůlí. Rozhodnutí, zda postavíš jediný most, který vede přímo k duchovnímu světu. A zda rozvážeš nespočetná pouta, která tě vážou k minulosti, je na tobě. Stejně tak je na tobě i rozhodnutí, zda se otevřeš pro zprostředkování světa, světla tvůrčí jednoty. Co si přeješ? Možná zjišťuješ, že nemáš něco, co mají druzí. A přeješ si to mít pro sebe. Nezapomeň ale, že dneska jsme udělali veliký krok k tomu, aby si to měl taky. Byl to krok
obrovské sebelásce a k přijetí a akceptaci, úplné akceptaci toho, kdo jsem, co jsem, jaký jsem. Vydáváš se na cestu. Stejně jako já jsem se na tu cestu vydal před lety. Něco tě přilákalo na tuhle cestu. Možná mé jméno Pranapati, které znamená milenec. Kdo jiný by tě mohl provést touhle meditací než milenec? Jo. V duchu se ti klaním tvé odvaze jít tenhle kus cesty se mnou. Ale než se spolu rozloučíme, propustme ještě tu minulost. Nejdříve nám všechno připlulo a teď to necháme všechno odplynout. Ne proto, abychom to zapomněli, ale protože není nutné vázat k tomu svoji pozornost. Uctili jsme svoji minulost. A teď je čas jít dál. S novou moudrostí, s novým poznáním. Podívej, jak krásně plují ty lístečky po té říčce. A každý ten lísteček je v tuhle chvíli tvá uctěná vzpomínka. Jo, můžeš cítit i dojetí. Můžou ti tést i slzy štěstí. Můžeš cítit úlevu na svém srdci a zároveň i rozechvění. Ale na téhle cestě jsme spolu, ty a já. A ta cesta nekončí. Vnímej tu cestu jako dár, jako takový druh požehnání pro své srdce. Tohle byl první krok. Na cestě za tvým srdcem. Jak jinak by se mohlo srdce vrátit, než když se za ním vydáme? Je to velké putování. Velké dobrodružství. Bez ohledu v to, v co věříš, na co věříš. Poděkuj znovu všem silám, které tě pomohly očistit tvé vzpomínky a propustě. Pobuď teď už na srdci chvilinku sám.
já se budu těšit v další meditaci. Opět naslyšenou. Loučí se s tebou pro tuto chvíli Rajneesh. Rajneesh Pranapati.